Když se v dnešní době podíváte do médií a nemusí to být přímo ryze ekonomická média, velmi pravděpodobně tam narazíte na informace o zvyšující se inflaci. V Evropské unii je nyní nejvyšší za posledních deset let a zvyšování cen se logicky nevyhýbá ani Česku. O to důležitější je pečovat o své úspory, a jak to vlastně dělat. Pár tipů byste mohli dostat dnes hostem podcastu, ve kterém si řekneme, jak správně spořit nebo investovat. Je totiž Martin Tománek, analytik a portfolio manažer finanční skupiny Partners. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Pojďme v úvodu, Martine, ztratit pár slov o inflaci. Máme se jí vzhledem k péči o naše úspory skutečně bát? Platí, že inflace vždy patřila a nadále patří mezi hlavní a naprosto ta nejvážnější investiční rizika. A teď mluvím obecně bez ohledu na tu současnou tržní situaci, kdy pozorujeme nárůst míry inflace v USA, v Evropě, včetně České republiky. Na druhé straně musím říct i to B. Rozhodně tady nechci strašit nějakou hyperinflaci, jako někteří prodejci zlata. Pravděpodobnost hyperinflace je naprosto mizivá. Každopádně, i ta míra inflace, kterou máme v České republice nyní, okolo těch 4 se kterou se aktuálně potýkáme, tak i tato míra inflace dokáže s vašimi úsporami poměrně výrazně zamávat. Mnoho lidí má svoje peníze uložené na běžném účtu, v lepším případě na účtu spořícím. Proč to přes zvyšující inflaci není to nejlepší, co mohou pro sebe a svoje peníze udělat? Rozhodně to nejlepší není. Je to. Jednoduchá, triviální matematika, která je naprosto neúprosná. Inflace nám roste, dosáhla teď v srpnu 4%, nicméně úročení na bankovních vkladech zůstává minimální. Bavíme se de facto o kladné nule, takže reálná hodnota vašich úspor klesá a nedržíte krok s tou inflací. A nejvíce jsou tímto, tímto vývojem zasaženi právě lidé, kteří mají významnou část úspor na bankovních vkladech, jako jsou třeba spořící účty nebo běžné účty. Možností, jak můžeme naše peníze lépe zhodnotit, je celá řada, a my o nich budeme za chviličku jednotlivě hovořit. Ale ještě předtím si řekněme pár základních zásad. Co bych měl udělat, pokud se rozhodnu spořit či investovat, než si vyberu, kam svoje peníze vložím, jaké otázky bych si měl sám pro sebe zodpovědět? Tak především spoření vám nepomůže, zejména v současné době. Sice se vám může líbit, že na spořicím účtu máte nějakou pevnou úrokovou sazbu, předem známý úrok, bohužel tento úrok je tak mizivý, jak už jsem říkal, že s tou inflací prohráváte na plné čáře a kupní síla vašich úspor se trvale klesá. A to se potýkáme s takovou vyšší inflací teprve pár posledních let, a 4% to dosáhlo až v posledních měsících. A pokud chcete bojovat s inflací opravdu efektivně, tak musíte investovat a nikoli spořit. A jak říkáte, v investičním světě máme těch možností opravdu hodně, celou řadu, což je na jedné straně skvělé, máte z čeho vybírat, nicméně bohužel je tam i to B, může to být problém, protože je to taková džungle, že se v ní můžete snadno, snadno ztratit. A jak jste správně řekl, hned na začátku, před jakoukoliv investiční operací, kterou uděláte, tak byste si měl položit několik zásadních otázek, zejména jaký máte cíl, proč chcete vůbec investovat. Ten cíl může být až takto, řekněme, obecnější, typu: Chci porazit inflaci, chci, aby můj finanční majetek neklesal v reálném vyjádření po inflaci na hodnotě. Ale může to být i opravdu hodně konkrétní cíl, to znamená, chcete poslat děti na, na lepší školy, chcete se zajistit na penzi, chcete si vybudovat majetek za účelem nákupu nemovitosti třeba od dneška za pět let, za deset let a tak dále. Čili investiční cíl je strašně důležitý, já to říkám neustále, když nevíte, kam jdete, tak můžete dojít do místa, které se vám nemusí úplně líbit. Martine, my musíme ještě v úvodu říct jednu strašlivě důležitou věc, protože ty posluchače, kteří doufají, že teď tady předneseme v těch následujících několika minutách něco jako ideální portfolio investora, které je doporučitelné každému, tak takové posluchače zklameme, víte. Zklameme a bohužel na plné čáře. Nic takového jako ideální, univerzálně doporučitelné portfolio neexistuje. Je to Vysoce individuální záležitost a investiční poradce vždycky musí přihlednout k zkušenostem toho daného klienta v oblasti investic, jeho charakteru. Právě charakter investora se velice často podceňuje. Jo, takže ten charakter je velmi, velmi důležitý a jeho povaze, jeho investičních cílů předpokládanému horizontu, to znamená, jestli ty finanční prostředky bude potřebovat od dneška za pět let, za deset, nebo třeba za dvacet, tam se otvírá opravdu. Velký prostor jít do rizikovějších investic a výnosnějších obecně. A v neposlední řadě je tam otázka tolerance k těm tržním výkyvům, které nevyhnutelně přicházejí a kterou, které jsou určitou daní za to, že se můžete stát investorem. Pojďme si teď projít několik možností, jak svoje peníze před inflací chránit. Začal bych jednou věcí, která je v Česku poměrně dost populární a to je stavební spoření. Povězte, jestli to teď na inflaci stačí vůbec, jestli to je dobrý nápad a pro koho je případně vhodné. V první řadě bych řekl, že stavební spoření je klasický spořicí produkt, nikoli investiční, to znamená, máte tam nějakou pevnou úrokovou sazbu. Když se dneska rozhlednete po tom trhu tak zjistíte, že úroková sazba je tam většinou třeba půl procenta nebo jedno procento. Nicméně, je to samozřejmě strašné, tragédie, ale dobrou zprávou je, že aspoň nějakým způsobem to zachraňuje ta státní podpora až 2000 korun ročně. Takže stavební spoření může být vhodnou součástí toho portfolia celkového. Nicméně. Není vhodné pro lidi, kteří by do něj chtěli umístit nějakou příliš velkou část toho majetku. Já se to pokusím vysvětlit na nějakém konkrétním příkladě. Řekněme, že na tom stavebku máte 500 000 korun a za ten daný rok dostanete státní podporu 2000 korun. No a 2000 korun z půl milionu to máme, pokud počítám dobře, 0,4 desetiny procenta. Jo, takže. Vy tam dostanete z té státní podpory výnos 0,4 k tomu ještě tu úrokovou sazbu, kterou na tom stavebku máte, třeba to 1 ať jsme hodní. Takže se dostanete už výrazně pod, pod tu míru inflace. A pro koho to vhodné může být takový ten typický středatel, který tam vloží těch 20 000 korun ročně, aby dosáhl na tu dvou tisícovou Státní podporu a po těch šesti letech ty peníze, ty finanční prostředky vyberete a použijete na něco konkrétního. Tak v takovém případě si troufám tvrdit, že s tou mírou inflace, s tou současnou mírou inflace, víceméně budete držet krok. Takže stavební spoření, dobré, když to schrnou, ale úplně mě nespasí. Přesně tak. V současnosti se, a teď už se dostáváme k investicím, hodně mluví o podílových fondech. Možná na úvod řekněme, o co přesně jde a kdo by na ně měl či mohl cílit? Podílové fondy jsou vhodné pro velkou většinu investorů, o tom jsem přesvědčen. Jedná se o typický nástroj kolektivního investování a investor si podílový fond může představit jako hromadu majetku, která patří právě těm investorům, těm takzvaným podílníkům fondu. To znamená, vy vkládáte do určitého podílového fondu finanční prostředky, podílový fond vám vydá cenné papíry, podílové, takzvané podílové listy a vy se tedy stáváte majitelem určitého podílu v tom fondu a podílíte se na jakýchkoliv výnosech toho fondu. A, a ano, i jakýchkoliv ztrátách fondu. A dnes platí, když se podíváte po tom trhu v České republice, tak těch podílových fondů jsou už tisíce. Je to neskutečná džungle. Já pamatuji, když jsem ve svém oboru začínal v roce 2007, tak my jsme tady měli doslova pár pár fondů. Některé byly nevalné kvality ten trh se neskutečně posunul za těch posledních 10-15 let. Takže dnes už ten problém nemáme, že bychom neměli z čeho vybírat. Máme jich tisíce a to, je, to vytváří nový problém, protože mezi těmi tisícovkami fondů. Najdete vysoce kvalitní kusy, vysoce kvalitní fondy renomovaných investičních společností, a zároveň tam ale najdete i podprůměrné podílové fondy nebo vyloženě příšerné podílové fondy, které byste nemohl doporučit ani nejlepšímu kamarádovi své přítelkyně nebo manželky. No, jak se v té džungli teď vyznat? To je skvělá otázka. Ještě je nutné říct, že v tom segmentu podílových fondů máte různé typy. To znamená, najdete tam stovky dluhopisových fondů, stovky akciových fondů, nemovitostní fondy, komoditní fondy. A není, není úplně jednoduché se, se už v této nepřeberné nabídce vyznat. Nicméně investorům bych doporučil vždy nastudovat si investiční strategii toho fondu, abyste věděl, do čeho jdete. Jo, do, vlastně do čeho, do jakých aktiv fond, daný fond může investovat, do čeho nesmí investovat. A takové prvotní síto pro mě byly vždycky poplatky toho fondu. To znamená, třeba u akciového fondu neexistuje jediný dobrý důvod, proč byste měl za zprávu fondu platit více než 2%, řekněme ročně. Pojďme dál, pojďme si teď povídat o dluhopisech. Můžeme říci, že ty mohou být státní nebo firmní. Mm -hmm. Tak co dluhopisy patří do portfolia investora? Jak do kterého? Portfolia, protože můžete mít uh, klienta investora, který má jednoduchý přímočarý cíl maximalizace výnosového potenciálu cílí na výnos řekněme 8 a více procent per annum tak takového klienta dluhopisy příliš nezaujmete. Rozumím. Nicméně platí, aspoň podle mé zkušenosti, že čistě akciové portfolio, které opravdu nezahrnuje jiná aktiva, tak čistě akciové portfolio dokáže dlouhodobě držet hrstka investorů. Protože takové portfolio je sice z hlediska výnosového potenciálu velice atraktivní, ale je velmi těžké ho občas držet. Jo, ty výkyvy 20%, 30%, občas i 50% dolů jsou pro mnohé lidi až příliš. Nedokáží to ustát. Takže dluhopisy, a teď mám na mysli ty státní dluhopisy, kvalitní státní dluhopisy, v tom portfoliu fungují jako určitá protiváha v určité volatilitě akcí. Takže kdybych to měl schrnout, dluhopisy si většinou kupujete ze dvou důvodů. Za prvé, abyste lépe zvládal tu volatilitu akcí, které máte v portfoliu, protože ty státní dluhopisy vám kolísat budou velmi málo. A za druhé, pokud budete potřebovat z toho portfolia udělat nějaký neočekávaný odkup, potřebujete peníze, máte výdají se, kterým jste úplně nepočítal, musíte sáhnout do toho portfolia, tak budete za ty dluhopisy rád. Jo, protože sát do akcí když zrovna nemáte úplně štěstí a ty akciové trhy zrovna prochází nějakou, nějakým obdobím velké turbulence, tak prodávat je s 30% ztrátou není úplně, úplně příjemné a racionální. Kde, kdežto to těch dluhopisů se zbavím v úzovkách, zbavím bez problému. Přesně tak. A teď dám jenom příklad. Můžete třeba držet nějaký dluhopisový fond zaměřený na státní dluhopisy, kvalitní státní dluhopisy, tak takový dluhopisový fond v době, kdy akcie budou klesat, tak u něj máte naopak šanci, že si minimálně zachová hodnotu nebo dokonce zaznamená nárůst. Jo, takže funguje tam ta protiváha, nebo jinak to řeknu, historicky tam tato protiváha velmi dobře fungovala. Co firmní dluhopisy? Tak to je, to je oblast, která je poměrně složitá na to, abych to tady postil v celé té šíři. Já bych teď posluchačům jo. to musím říct, přál vidět, jak jste se tvářil, když jsem tu otázku položil, <laughs> že když řeknu, že jste se jí lekl, tak by to bylo přehnané, ale úplně jste se naježil. Tak, ano, to jste, to jste zaznamenal opravdu správně, jo, protože když se mi v poslední době, když mi řeknete ten pojem firmní dluhopisy, tak já si vždycky jako první věc vybavím ty firmní dluhopisy vydávané malými českými firmičkami. Zpravidla je to nějaké SROčko, které možná má pět zaměstnanců. Mnohé z těchto má mají takový trošku pochybný biznis model, jsou velice často ve ztrátě, nejsou nějaké ziskové. To znamená, co, co tím chci, chci tady říct? na českém trhu se drobným investorům nabízí mnoho velmi, velmi nekvalitních firmních dluhopisů, čili dluhopisů, které vydávají firmy, které nejsou stabilní, nejsou na tom finančně nějak dobře, nemají nějaký hodnotný produkt typu Apple, že by měl iPhone, jo? nemají nějaký hodnotný produkt, nějakou hodnotnou službu, o, kterou, o které by byl velký zájem, takže vydají dluhopisy, snaží se tak zajistit své financování, pro svůj, řekněme, rozvoj nebo pro fungování té firmy. A vy si jako drobný investor až příliš často tady v České republice se zaměříte pouze na ten nabízený výnos toho firmního dluhopisu. Velice často. 6, 7, 8. Vypadá to hezky. Procent ročně. Vždycky ta nabídka vypadá hezky, jak říkáte. Jsou tam správná slova. Garantovaný, fixní, výnos a tak dále. Nicméně, bohužel. Mm, občas mě to až rve srdce, když vidím, jak nad tím lidé přemýšlí, respektive nepřemýšlí. Vidí jenom ten výnos a nezamýšlí se nad riziky. A potom ta firma zbankrotuje a ten člověk potom ztratí velkou část svých životních úspor. Takže předtím to bych chtěl varovat. Je mnohem lepší obecně jít do dluhopisového fondu, který je řízen nějakým profesionálním portfolio manažerem, který vybírá ty dluhopisy na základě opravdu pečlivé analýzy. A v tom fondu máte třeba 100 různých dluhopisů. V tom je to bezpečí. Teď tu máme, Martine, další věc, které vy jste se už dotknul, protože jedna z variant investic jsou také akcie. Já si umím představit, že byste o tom mohl tady přednášet dvě, klidně tři hodiny, ale tolik času nebudeme mít. Tak zkuste to nějakým způsobem seskupit a říct si, jaká jsou základní pro a proti, pro koho jsou akcie, pro koho určitě třeba ne. Uh, máte pravdu, je to, je to na dlouho. Já se opravdu pokusím uh, to vzít stručně. Já často a velice rád říkám, že otázka nezní, jestli investovat do akcí vůbec, ale kolik, jaké procento svého majetku. A ano, jsou, jsou investoři, pro které akcie opravdu nejsou vhodné vůbec. To jsou takový ti investoři s velmi krátkým horizontem typu jeden rok, dva, tři. To je na základě mých zkušeností mizivé procento lidí. Většinou investujete s nějakým horizontem trošku delším, typu 5 a více let a tam už ty akcie patří. Každopádně základní výhodou akcí, a to se hodí právě pro to naše současné téma inflace, kterými jsme vlastně začali, tak základní výhodou akcí je, že na dlouhém horizontu historicky za to přinesli štědré, ale opravdu velmi štědré nadinflační výnosy. Ať už se podíváte do Ameriky, nebo na evropské trhy Británii, Německo, Francii, nebo půjdete někam na východ, jako Japonsko, na jich, Jižní Afrika. Když se podíváte na historii prakticky všech akciových trhů s pár výjimkami, já nevím, typu ze Venezuela, tak vidíte, že akcie generují štědré nadinflační výnosy, což je jejich základní výhoda. Musím ale říct i tu základní nevýhodu, a ceny akcí jsou čas od času velmi volatilní, což právě pro ty držitele, pro ty akcionáře um, přináší nemalou, řekněme, emocionální zátěž. Takže zkrátka, když ty ceny akcí vidíte, že každý den klesají o několik procent, občas přijde i den, kdy klesnou o 10 procent, tak to, tak to může být velmi náročné to ustát a neprodat v té panice. Takže to je ta základní nevýhoda. Čas od času přichází korekce nebo vyloženě medvědí trh klesající, kdy jste svědkem nemalého poklesu těch akcí. Rozhodně to tedy není pro investory se slabými nervy a rozhodně to není na to, abych tam dal svoje poslední volné peníze, které mám. <laughs> Hezky řečeno. <laughs> Za relativně bezpečnou investici, abychom teď se posunuli trošku někam jinam od akcí, bývá vnímána investice do nemovitostí. Ta ale není pro každého, už k tomu musí mít nějaký odpovídající kapitál. Je to tak? Přesně tak. Měl byste mít odpovídající kapitál. Za druhé, základním předpokladem úspěšného investování je diverzifikace. K tomu se nejspíše ještě dostaneme později. A právě na tom nemovitostním trhu, pokud byste měl opravdu kupovat investiční nemovitosti fyzicky, tak abyste omezil rizika, v ideálním případě byste si jich měl koupit několik v různých městech, abyste třeba nezjistil, že zrovna jste koupil jednu jedinou nemovitost někde v Ústí nad Labem a zjistíte, že, jsou tam, že tam nastanou tak specifické podmínky, že ty ceny realit tam budou, začnou klesat. Zkrátka, ta diverzifikace se zde pro mnohé investory velmi těžko, jak si získává, velmi těžko se jí dosahuje. Potom máte jiné možnosti, jsou tady nemovitostní fondy. V posledních, řekněme, pěti letech jich vznikalo opravdu velké množství. Byly zakládány, vznikaly jak houby po dešti. A každopádně výhodou nemovitostního fondu je, že už... Získáváte nějakou diverzifikovanou investici. Standardní nemovitostní fond má v portfoliu třeba 5, 10, 15 různých nemovitostí, takže zase, zase už tam získáváte bezpečnější expozici, bezpečnější investici na ten, na ten realitní trh. Každopádně ještě jednu poznámku si dovolím. Jsem s ní. A my tady v České republice, to jsem si všiml, a máme k těm nemovitostem takový místy až velmi entuziastický nebo velmi optimistický pohled nebo vztah. A můj kolega to dokonce nazval realitním fetišem. Mně se to strašně líbí, jo, to, to, označení. A zkrátka je dobré si uvědomit i ta rizika, když se vrátíme do období finanční krize 2007 až 2009, a já vím, že už to už jsou roky, které už trošičku upadly do toho zapomnění, už tady řešíme koronavirus a podobně, ale v té době klesaly ceny nemovitostí o desítky procent v celé řadě zemí: USA, Španělsko, Irsko, Velká Británie a další. Takže v těchto letech 2007 až 9 jsme byli svědky velmi, velmi nepříjemného poklesu a ty ceny nemovitostí se následně vracely na tu předkrizovou úroveň. Velmi, velmi dlouho. A teprve nedávno, řekl bych, tak před třemi, čtyřmi lety, dosáhli právě té, té předkrizové úrovni jo, toho vrcholu z roku 2006. Takže rozhodně i nemovitostní trh má svá rizika. To jsme se ještě nedostali k, k otázce likvidity. Když chcete prodat nemovitost, tak to taky není tak jednoduché, jako když prodáváte akcie Apple. Rozumím, ale všechno má svoje pro a proti. Kdo zase nakoupil nemovitosti v letech 2007-2008, tak ten teď bude spokojený. Rozhodně, <kly> Pojďme se bavit i o dalších možnostech investování, i o těch, která přináší už třeba vyšší míru rizika. A napadá mě v téhle souvislosti investice do zlata a nebo do kryptoměn. Na co bych si tady měl dát hlavně pozor? U toho zlata, a to bylo ještě poměrně nedávno jaksi v kurzu, velmi populární, jestli si vzpomínáte, a tak u toho zlata jeho základní výhodou je to, že na dlouhém horizontu skutečně víceméně drží krok s tou inflací. Jo, takže je to aktivum, které dlouhodobě a, jaksi vám pomůže zachovat tu reálnou, tu kupní sílu toho majetku. E, nicméně to, co už často vypadává z té rovnice, o čem mnozí lidé už nepřemýšlí, jsou ty náklady na pořízení zlata nebo na jeho skladování. To znamená, my víme, že máme studie velmi dlouhodobé, které se zabývaly obdobím, řekněme, posledních 100 let, zjistili, že zlato víceméně drží krok s inflací, to je ta dobrá zpráva. Nicméně potom té poznámce máte, neuvažujeme náklady na pořízení zlata, to znamená, vy si nekupujete zlato za tu tržní cenu, ale ten prodejce zlata tam má nějakou marži. Z toho žije, takže vy to, vy to uhradíte. No a stejně tak nejsou uvažovány náklady ostatní, jako je třeba zmíněné skladování či třeba případné pojištění. To je zlato, tu bych ještě řekl, že je ta méně riziková investice. Co kryptoměny, kdo si na ně může troufnout? No, já se omlouvám, já se vrátím ještě k tomu zlatu, jo, protože no, není to tak, že bych se těm kryptoměnám úplně vyhýbal. No nevím, to se jmen, já si to pohlídám. <laughs> Jasně. Každopádně, jak jste říkal u toho zlata, že to je, hm, teď úplně nevím, jak jste to říkal, více bezpečná investice. No v porovnání s těmi kryptoměnami, než bych úplně, to úplně každopádně si myslel, že to, je, že to, je, ta nejbezpečnější na světě. To každopádně, to, to rozporovat opravdu nehodlám. Nicméně i u toho zlata, uh, když se podíváte na ty cenové výkyvy v posledních pěti, deseti letech, tak to bylo místy nahoru a dolů. To, je, to, to se často zapomíná zmínit, že zlato historicky mělo jen o něco nižší volatilitu než měly akcie. Jo? Ale tam je ten nesoulad. To znamená, já tady říkám, že akcie a zlato jsou poměrně podobně volatilní, prochází podobně velkými výkyvy. Nicméně zlato zároveň přineslo mnohem nižší výnos než akcie historicky. A, takže z toho, mi, z toho mi vychází, že zlato může být sice zajímavý doplněk portfolia, můžete tam dát třeba 5, 7, 8 svého majetku a kupujete si určitou nějakou, řekněme, pojistku, mm -hmm. ale více bych tam osobně nedával, protože zkrátka máte tam tu ušlou příležitost na těch akcích. Dobrá, tak budeme se pamatovat 5, 6, 7 a ne moc víc. No a už jsou tady, už jsou tady kryptoměny, tak pojďme na ně. tak vám za ně děkuji. <laughs> Jak bych, jak bych začal. No je to moje oblíbené téma v poslední době, vy se tomu nemůžete vyhnout. Jo, protože spousta lidí o tom mluví, píše se o tom ve všech médiích. Takže uh, i když uh, takhle máte, jdete na kávu s klientem, tak uh, kryptoměny dřív či později Přijou. v tom rozhovoru ano, <clears throat> jak si uh, budou. A takovou první věc, kterou bych zmínil, je. že uh, Samotná regulace světu, toho světa kryptoměn se teprve v těchto dnech vytváří. Stačí se dívat na americkou komisi pro cené papíry, a tam je teď nějaký nový šéf a snaží se vymyslet tu regulaci, nějaký napsat, protože teď jsou ty kryptoměny tak nějak mimo, mimo ten systém, mimo tu regulaci, což mimochodem... Je jeden z hlavních důvodů, proč jsou pro některé lidi tak atraktivní. Mm -hmm. no, že to je i v tom určitá trošku, řekněme, rebelie, nebo zkrátka jsou mimo ten systém. A nicméně ty pokusy o regulaci tohoto sektoru jsou patrné, jsou viditelné. V posledních měsících se to ubírá nějakým směrem, ale nebudu vám tady tvrdit, že vím kterým. Jo, jenom sleduji a vidím, že, že se to nějak začíná regulovat. A tady, tady se trošku bojím, že nebo řeknu to jinak. Investor musí vědět, že nějaká regulace přichází. Nevíme, jak moc ten sektor ovlivní, musíme počkat, až si to takzvaně sedne. Do té doby se pohybujete, když si koupíte jakékoliv krypto nebo jdete do nějakého projektu, investujete do nějaké firmy, která se zabývá. Nebo v této oblasti je činná, vyvíjí svou podnikatelskou činnost, tak musíte vědět, že jdete do neregulovaného sektoru a neregulovaný sektor. Můžete si být jist, že tam bude větší koncentrace nějakých šarlatánů, podvodníků. Je to zkrátka ideální prostředí v tuto chvíli. Řekl bych takový divoký západ. Můžeme asi říct, že se v tomhle sektoru může stát doopravdy cokoliv, řekl bych, v dobrém i zlém. Cokoliv, přesně tak. Vy, vy můžete mít štěstí, vsadíte uh, si na nějakou kryptoměnu jednu z těch 12 tisíc, mimochodem, je to neuvěřitelné množství, 12 tisíc kryptoměn, co tady sedíme, tolik jich zhruba je. A můžete si být jist, že už zítra jich bude zase o, o trochu víc uh, neskutečné množství. Takže může se stát, že na jednu z nich si vsadíte, máte štěstí a dneška za měsíc, za, za dva, budete sedět na velmi vysokém výnosu, kterého byste jinde těžko, velmi těžko dosáhl. Ale může to skončit i přesně obráceně a vy přijdete prakticky, prakticky o všechno. A jak jsem říkal, ta koncentrace těch, těch podvodných schémat, těch šarlatánů, kvůli absenci té regulace tam zkrátka s tím musíte počítat. Ale pokud bych chtěl při investování spoléhat čistě na štěstí, tak tu si můžu jít vsadit na koně do chuchle, může to dopadnout podobně, tak se možná pojďme vrátit k tomu, co, co by spíše mělo patřit do portfolia investora. Má, máte pravdu. My už jsme se tady pobavili o různých věcech, samozřejmě těch produktů, do kterých můžu investovat, nebo ještě dál spořit třeba, tak je hrozně moc, tak pojďme si říct, jestli teď ještě něco, co bychom z hlediska možností spoření i investování určitě měli zmínit. Zmínil bych penzijní fondy. To by mohla být taková, nechci říct povinná, ale téměř povinná součást toho investičního portfolia. Máme tady, si myslím, dostatečnou nabídku těch penzijních fondů. Teď mám na mysli hlavně doplňkové penzijní spoření. Nikoli ty, ty staré transformované fondy, které vám sice garantují um, kladnou nulu každý rok, uh -huh. nicméně právě kvůli té garanci investují tak opatrně, že ty výnosy jsou mizivé. Bavíme se třeba o 0,5 desetinách procenta ročně v posledních letech. Takže mám na mysli ty, ten nástroj doplňkového penzijního spoření, tam si můžete zvolit i dynamickou strategii. A náklady jsou tam mm, přijatelné, no, takže neplatíte tam nějaké, je to zregulované, takže neplatíte tam nějaké nadměrné poplatky. A rozhodně je to vhodný nástroj na dlouhodobé vytváření úspor na, na to stáří, na ten postproduktivní věk. My jsme, Martine, vyjmenovali několik variant, kam mohou lidé vložit své peníze. Řekněme si ale také, jaká obecná pravidla by se měla při investování svých finančních prostředků dodržovat. Vy už jste nakousnul téma diverzifikace, teď je asi její čas. Perfektní, přesně tak. My čtete myšlenky, možná se už teď budu opakovat, ale opakování matka moudrosti, je opravdu diverzifikace, kvalitní diverzifikace je základním předpokladem dlouhodobě úspěšného investování. Já jsem se setkal, a to už jsou roky zpátky, ale setkal jsem se s investorem, a není to bohužel zácný ukáz, kdy investor si koupil balík akcí Čezu a balík akcí Komerční banky na pražské burze a nazýval to investičním portfoliem. Mhm. A prakticky nic jiného v tom portfoliu nedržel, když poměneme nějaké třeba, já nevím, nějaký spořící účet a stavební spoření. A to investiční portfolio opravdu, Není. Sázíte na dvě firmy, které se vám sice mohou zdát stabilní, skvělé, profitabilní a všechno, ale je to zbytečné riziko. Jenom když si představíme, že Česká republika, český akciový trh, má podíl na tom globálním akciovém trhu, zhruba tak 0,2% a něco takového. Já to číslo neznám přesně, ale rozhodně je to pod jedním procentem, hluboko. A takže tady máte investora, který drží dvě akcie na velmi malém rybníčku a nazývá to portfoliem. Předtím bych chtěl varovat. Investiční portfolio by mělo být diverzifikované regionálně, sektorově, v ideálním případě i na úrovni měn. Já zkusím uvést takový historický příklad. Který se ale už vytratil s povědomí mnoha lidí. Řekněme, že hodláte část svého majetku dát do akcí, řekněme, že to je půl milionu korun, a na tu diversifikaci se nebudete úplně ohlížet a zvolíte si nějaký technologický fond. No, takže fond, který investuje pouze výhradně do amerických akcí a do akcí. Technologického sektoru, takže tam držíte cené papíry, jako je třeba Google nebo, uh, nebo Microsoft, Amazon a podobně. A teď si představte, že takový fond držíte v roce 2000, kdy zrovna splaskávala bublina technologických akcí a investoři se pouze s úžasem dívali na to, jak mnohé technologické firmy ztrácely třeba 70 nebo 80 nebo i více procent na té ceně. V rekordně krátkém čase. Takže v takovém případě jste nesplnil tu základní podmínku: té diverzifikace. vystavil jste se riziku jednoho jediného sektoru, který se vám sice v té dané chvíli jevil jako vysoce ultra uh, atraktivní, ale spálil jste se na něm. Uh, neměl jste ten plán B. Jo, takže to prosím neberte jako doporučení neinvestovat do technologií, jenom říkám, že byste měl být v těch sektorech tak nějak napříč tou ekonomikou, farmacie. Finanční instituce, spotřební zboží, technologie a tak dále, tak dále. To je tedy jedna z těch zásad diverzifikace portfolia. Mm -hmm. Je v této oblasti ještě něco, co by mělo zaznít, na co bych určitě si měl dát pozor a vždycky na to dávat zřetel? Něco jako nemít velké oči, nebo hlídat si horizont, nebo neuhnout z cílu, něco z těch obecných věcí, které vždycky musí mít na paměti a čas od času si připomenout, jestli, jak jsme se bavili o té cestě, jestli jsem z ní nesešel, tak je mm -hmm. s ní pořád hlídám. My mm -hmm. jsme nějaké checkpointy, u kterých poznám, že to je správně. Přesně, teď jste, teď jste mi opravdu uh, dal ten náboj. Potřebný. Tak vystřelte. Je to, je to tak. Není jenom důležité to, že máte investiční plán. Můžete mít ten nejlepší investiční plán na světě. Jenom příklad, ať se nám s tím dobře počítá, třeba pracujete s nějakým investičním poradcem a ten vám na základě vaší, vaší jedinečné situace, na základě předpokládaného horizontu, vašich cílů a tak dále. Doporučí nějaké portfolio. A vy jste s tím portfoliem opravdu v pohodě zainvestujete a to portfolio třeba zahrnuje 80% akcí a 20% toho zbytku. Máte tam pár dluhopisů, možná 5% zlata, něco takového. Nicméně hned při prvním větším výkivu na té burze zjišťujete, že nemůžete klidně spát. Těch akcí máte v portfoliu příliš. Svým jak to říct, charakterem. Charakterově jste opatrnější investor, který tu volatilitu opravdu snáší strašně. Jo? Celý den nemůžete myslet na nic jiného, než že vám zrovna klesly akcie a projevuje se to všude, v práci, doma. Takže není jenom důležité mít ten investiční plán, ale aby ta cesta pro vás k těm investičním cílům nebyla vyloženě nepříjemná. Jo. A já teď neříkám, že se určité bolesti dá úplně vyhnout, to vůbec ne, a nicméně toto portfolio, které jsem tady uvedl jako příklad, 80% akcí, 20% zbytek, pro některé investory zkrátka nebude vhodné, nebudou schopní ho dlouhodobě držet. Takže, a teď už jsem asi zašel do přílišného detailu, co tím chci říct, zkrátka to portfolio, a musí brát v úvahu i ten charakter toho investora. My to asi můžeme zjednodušit tím, že si řekneme, že při tom investování je to úplně stejně jako v životě, že se můžu stát, že v úzovkách skočím nebo se nechám natlačit do něčeho, co zní dobře. Může se to týkat vzdělání, práce, rodiče mě zatlačí, moje sociální bublina. Vlastně to je všechno príma, ale mě to přesto nevyhovuje. Nemá to žádný viditelný kas, ale pro mě to není dobře, takže nebát se projevit se, že třeba budu rezignovat na to, že ten výnos nebude takový, ale jak jste říkal, vy budu klidně spát, bude to pro mě pohoda, nebude to 12% a nebude to takové riziko, budou to 3% a mm -hmm. já budu spokojený, mm -hmm. protože nebudu doma nervózní a budu krásně spinkat celou noc. Je, je to tak, jo. A zase, zase nechci, abychom to úplně dali do té roviny, že, že se zkrátka těm rizikům, té volatilitě dá nějak vyhnout zcela že rozhodně nechci, aby si posluchač z tohoto našeho povídání odnesl to, že chci tvrdit, že lze dosáhnout nějakého atraktivního výnosu, typu 8-10% ročně, bez toho, abyste občas zažívali krušné Kariky. chvíle. Ano, jo, to opravdu ne. Tak, tak to investování nefunguje. A tam ta volatilita, ta rizika, která se občas zhmotní a vidíte je a jsou nepříjemná, tak je to určitá dáně za ty výnosy. Musíte s tím počítat. Ale zase, u toho našeho příkladu, když se k němu vrátím, u tohoto investora, pokud bych zjistil, že se mu s tím portfoliem žije velmi špatně, tak bych okamžitě začal diskusy na téma, kam posunout tu akciovou složku, jak do jaké míry ji snížit, aby ten investor s tím už byl schopen, řekněme, víceméně v pohodě žít. Pojďme možná, Martine, teď navázat na to povídání, které jsme teď absolvovali. Pojďme si zkusit říct v rychlosti pár modelových situací, jak mohou svoje peníze investovat pro, řekněme, částečně různé charaktery lidí, ale pro lidi v různých životních situacích a mm -hmm. s rozličnými závazky. Tak já zkusím nahodit vždycky nějakou kategorii, zkuste na to prosím nějak zareagovat. Řekněme, že budu zaměstnanec, Nahodíte. jsem svobodný, Bezdětný, volných mám nějakých třeba 5000 korun, nemám žádné extra zkušenosti mm -hmm, s investováním, mm -hmm. ale úplně na to nespěchám. Mám docela předpokládaný dlouhý horizont, 10-15 mm -hmm. mm -hmm. let. Přijdu za vámi, co mi povíte. V první řadě, teď to bude takové trošku asi neatraktivní, ale rozhodně bych vám chtěl vybudovat nějakou likvidní rezervu. To znamená, abyste potom, až budeme řešit to investiční portfolio, abyste do něj skutečně nemusel sahat abyste ho nechal pracovat v tom dlouhém horizontu. Takže první, první přikázání, mějte komfortní uh, likvidní rezervu na spořícím účtu nebo v nějakém vysoce konzervativním fondu. A možná se pojďme říct to, kolik to je, říká se třeba 3 až 6 platů, platí to plus minus? Víceméně ano, já vycházím spíše z těch šesti a... Teď ty přístupy se trošku různí. Já třeba pracuji s, s takovým základním předpokladem 6 měsíčních výdajů domácnosti. Nicméně platí, že u některých klientů, a k tomu se myslím ještě dostaneme, by ta rezerva měla být vyšší než těch 6 výdajů. Ale je to takový, takový základní odrazový můstek. K zaměstnanci, kterého jsme se nadhodili, ještě něco dodáme, nebo pokračujeme dál? O, ano, a tyto to hlavní doporučení. Když už máme vybudovanou tu likvidní rezervu, tak vzhledem k tomu zadání bych rozhodně doporučil dynamickou investici do akciových fondů a to portfolio by bylo rozhodně globálně diverzifikované. Nevsázeli bychom na jeden jediný trh, typu jenom Amerika nebo jenom západní Evropa. Globálně diverzifikované akciové portfolio a zapomenout na to, nastavit si trvalý příkaz na 5000 měsíčně, zapomenout na to. Pojďme na druhého, Klouska. Bude to živnostník, ženatý, dvě děti, volných má třeba 30 tisíc měsíčně. Cíle investic zabezpečení dětí, aby případně mohli jít na školy, na které budou chtít. A už si také jako živnostník, budeme třeba kolik 45, tak už si myslím na nějakou pohodovou penzi. Přijdu za vámi, jaký bude další postup. Mm -hmm, rozumím. Tak to se nám opravdu hodí, protože uh, máme tady živnostníka, který může oproti zaměstnanci, říkám může, ale také nemusí, je to nutné vždycky zvážit ten konkrétní případ, tu konkrétní situaci klienta, může mít kolísavé příjmy. Jeden měsíc to může být opravdu moc pěkný, vysoký příjem, druhý může takzvaně vyschnout. Takže já toto jako investiční poradce musím zvážit, musím to zohlednit při tvorbě toho investičního plánu a o to, O to více bych se zaměřil, o to více bych zdůraznil potřebu té vyšší likvidní rezervy. V tomto případě 6 měsíčních výdajů pokládám za naprosté minimum, mělo by to být více. Tam už musí ale proběhnout nějaká diskuse, abychom se s tím klientem nějak dohodli. A i to portfolio vzhledem k těm pravděpodobně kolísavějším příjmům by mělo být trošku. Řekněme, opatrnější. A říkal jste volných 30, 30 plus 30 tisíc, takže rozhodně, rozhodně bych to nesměřoval všechno do akcí. Ty, ta akciová složka by tam byla zásadní, jak jsme si řekli, ta inflace je jaksi neúprostná, přesně tak. Takže akciové fondy by tam hrály velmi důležitou roli, ale ta dluhopisová složka a, a případně i nějaká alternativní investice ještě nějaká bokem. Rozhodně by tam nějakou důležitou roli měla. Další příklad, který možná nebude úplně běžný, ale také se může stát, pojďme si ho představit. Představme si, že jsem vyhrál v loterii nějakou značnou sumu peněz, 3-4 miliony a víc, a nebo, to je možná mm -hmm. reálnější, prodal jsem třeba firmu, kterou mm -hmm. jsem měl. A teď moc nevím, co s těmi penězmi naložit, nikdy jsem to investování moc neřešil a teď najednou mám velký objem finančních prostředků, které investovat můžu a úplně mě to nebude pálit. A tady bych byl velmi opatrný, jo? protože my jsme dosud ty dva předchozí příklady, a jsme tam řešili pravidelnou investici. A když investujete pravidelně třeba do těch zmíněných akcí, respektive akciových fondů, tak vy občas nakoupíte při růstu trhu, občas při poklesu trhu, dlouhodobě se průměruje ta nákupní cena. A ta pravidelná investice je pro opravdu, řekl bych, drtivou většinu lidí taková komfortnější. Není tak náročná na tu psychiku. Když to, když máte třeba, prodal jste firmu a máte opravdu majetek velmi významný, já teď nevím, třeba 10 milionů nebo víc. A měl byste třeba zainvestovat okamžitě 5 milionů z toho do akcí, tak se vám samozřejmě může stát, že je to perfektně možné, že zainvestujete a hned o týden později tam máte minus 10 To může být opravdu zkouška tak těžká, že už vás to tu vaši investiční kariéru ovlivní takzvaně na pořád. Mm -hmm. Takže velmi opatrně, pokud máte nějaký. Nově nabitý balík, větší peněz. A o to důležitější je tam diversifikace. O to důležitější je diversifikace na úrovni tříd aktiv. Jo, to znamená, máte tam nějaké dluhopisy, máte tam nějaké akcie, můžete tam mít nějakou komoditní složku. A když si chcete trošku zahrát a nechcete jít do Las Vegas, si zaletět, tak si můžete koupit nějaké to krypto. Jako nějaký doplněk toho portfolia, třeba 5%. Jo. Ale víte, že samozřejmě to je doplněk, o který můžete klidně i velmi snadno ze dne na den přijít. Že to víceméně odepíšu a bude to příjemné překvapení, Výborně. Pokud to dopadne. A možná to bude až velmi příjemné překvapení. Ale potom je důležité, když už takhle si sestavíte to portfolio globálně diversifikované, máte tam různé ty investice, různé třídy těch aktiv, máte tam třeba i korunové investice, i dolarové, to jsem zapomněl asi zmínit, protože mít všechno v koruně, pro korunového českého investora to může dávat smysl. Musím vás pochválit, už jste to zmínil v předešlé V jedné z předešlých odpovědí, že je dobré to i v rámci měn mít případně trošku diverzifikované, takže padlo to. Přesně tak. Takže nějaká ta dolarová aktiva mít v portfoliu nemusí být vůbec, vůbec od věci. Má to své přínosy. No a poslední věc, když si vydefinujete nějakou tu část toho majetku, kterou budete směřovat do akcí, tak byste mohl zvážit, jestli to tam do těch akcí respektive akciových fondů neposlat postupně, opatrně, že to nezainvestujete k jedinému datu. Ještě jeden a poslední příklad, který na začátku bude podobný tomu, co jsme se řekli, ale ve finále nebude. Řekněme, že jsem nabil nějakou větší sumu peněz, třeba jsem získal nějaké nemalé dědictví – ale ten můj předpokládaný horizont už je kratší, už je mi hmm. 55 nebo přes 60 let, a už rozhodně hmm. nechci investovat hmm. do kryptoměn, nechci do velkého rizika spojeného s akciemi. už jsem opatrnější. Tomu rozumím. A ještě byste mohl upřesnit ten předpokládaný horizont. Říkal jste, že je vám třeba 55 nebo 60, a to znamená, tu investici hodláte držet, jestli to můžete trošku přesnit, Můžeme si něco vymyslet. Budu ji držet 5-8 let, třeba? 5-8 let, rozumím. Takže opravdu relativně už kratší, nebavíme se o 20 letech. 5 až 8 let, to je to je horizont, který se kterým se stále dá efektivně pracovat. Um, rozhodně, jak jste řekl, nešel bych do nějakého krypta, nešel bych třeba do uh, akcí malých firm, které jsou ze své podstaty no, je, tak volatilní, že mm, opravdu to může být naprosto pro mnohé lidi naprosto nepřijatelné. A nicméně na druhé straně, i když máte takovýto kratší horizont, tak to neznamená, že nemůžete mít v akcích nic. Jo, ty akcie potřebujete už jen pro, pro ten boj proti té inflaci, a, ale už bych přemýšlel spíše v nějakém rozmezí něco jako 20-30 majetku. Teď mě prosím neberte, že to je univerzální doporučení pro šedesátníky, ale zkrátka už jdete tím defenzivnějším, opatrnějším přístupem. Dokážu si představit, že v akciové složce byste měl třeba dividendové akcie, akcie vyplácející, řekněme, nadprůměrné dividendy. To jsou firmy, které jsou z pravidla finančně stabilní, které mají už zavedené business modely, a vyplácí poměrně značnou část svých zisků právě vám, jako akcionáři. A výhodou dividendových akcí je, že mají tendenci být méně volatilní oproti celkovému akciovému trhu, a takže řekněme, ta jízda je taková snesitelnější s těmi dividendovými tituly. Takže dokážu si představit, že ta akciová složka, byť by byla malá, 20-30 tak by byla vystavená takto opatrněji. Šel byste do velkých firm, žádné malé firmy, small caps, nic velké firmy, a více byste se zaměřil na dividendové akcie. Dokážu si představit, že by tam byly akcie realitních firm. To jsou také firmy, které vyplácí nadstandardní dividendy obecně. No a ten zbytek, no, teď opravdu se pokusím už stručně, ten zbytek portfolia bych už řešil defenzivněji. A to znamená, byl by postaven minimálně do určité části na dluhopisech, respektive dluhopisových fondech. A napadá mě, České ministerstvo financí občas vydává takzvané protiinflační dluhopisy a může to být i významná část toho portfolia právě takového investora, o kterém se teď bavíme. Martina, řekli jsme si, jak se dá investovat, na co si dát pozor, co si pohlídat. Pak je tady ještě jedna věc. Ne každý je, řekněme, tak silný hráč, má mm -hmm. takovou finanční gramotnost a možná nechce sám za sebe brát odpovědnost, aby si všechno rozhodnul, určil sám. Což nemusí být problém, protože na trhu mm -hmm. existuje hodně osob nebo společností, které nabízejí investiční poradenství. Ale teď. Jak si vybrat, a jak poznám solidního investičního poradce a poznám ho vůbec? Tak to jsou skvělé otázky. Skvělé. Uh, ano, to, to investiční poradenství. Mít solidního investičního poradce může být jedna z nejlepších, uh, jedno z nejlepších rozhodnutí, které v životě uděláte. Nicméně může to být i jedno z nejhorších, pokud narazíte zrovna. nebo jak si naletíte nějakému šarlatánovi? A... Takže jako kdybych investoval do akcí už na začátku, když si vybírám toho investičního poradce, protože i tady musím snést určitou míru rizika, abych se trefil, ale my se budeme bavit o tom, že tady to nebude mm -hmm. o štěstí, mm -hmm. ale povíme si, co musím udělat, moc co bych měl udělat, abych zase to riziko snížil, abych někomu nesedl na lépe, jak se říká. Rozumím tomu. První věc, která mě napadá, a řekl bych opravdu nejdůležitější, solidní investiční poradce by měl s vámi mluvit o rizicích investování stejně v takové míře minimálně v takové míře jako mluví o výnosech. Jo, rizika a výnosy to, to jsou opravdu spojené nádoby a nesolidního poradce velice často poznáte tak, že má takzvaně plnou pusu výnosů, ale ta rizika už tam jaksi chybí. Jo? To je pro mě takový lakomusový papírek, takový základní předpoklad solidního poradce. Musí v plné míře, takzvaně na férovku, komunikovat s klientem o rizicích. A druhá věc, rozhodně byste měl preferovat investičního poradce, který má přístup na celkový trh. To znamená, může pro toho klienta vybírat uh, z ze stovek nebo dokonce tisíců různých investičních nástrojů. Jo, že vám nebude říkat, podívejte, tady je jeden fond, ten je nejlepší ze všech, a, takže tam dáme asi všechno. Já nevím, něco tímto stylem. A, ten poradce pro vás pracuje, vy jste jaksi na jeho prvním místě a vybírá z toho celkového trhu a, ty investiční nástroje, které jsou pro vás nejvhodnější. To je velmi, velmi důležité. Potom třetí, třetí věc. Solidní poradce rozhodně nepředstírá, že má křišťálovou kouli. Na jakékoliv prognózy tržního vývoje, na jakékoliv ekonomické prognózy bude hledět s opravdu velkou dávkou pesimismu, bude k ním podezíravý a Zkrátka, nebude tvrdit, že přesně ví, co se na tom trhu stane, protože ví, že trh má velký dár investory překvapit zás a znovu. Takže bude, bude uh, akcentovat, nebo jak to říct, bude um, zdůrazňovat důležitost mít kvalitně nastavený investiční plán, kvalitně sestavené portfolio a toto portfolio dlouhodobě držet. To bude jeho job. A v neposlední řadě solidní poradce vystupuje spíše, já bych to přirovnal asi ke coachingu spíše, spíše jako váš coach, který vás bude chránit před vámi samotnými, mm -hmm. abyste neudělal zbytečně nějaké chyby na tom trhu, protože úspory máte jenom jedny. Zkrátka, když přijdete o velkou část úspor, tak game over, nemáte co investovat. Takže to je jeho job, chránit vás před drahými chybami. A jeho přidanou hodnotu nejvíce oceníte na klesajících trzích. Takže když to roste, tak na něj asi i zapomenete, že máte nějakého poradce, ale jakmile to začne být turbulentní, tak on by, budete... měl být tím, on by měl být tím, který nezmatkuje, na rozdíl ode mě. Výbor, je, je to tak? Mělo by to tak být. A tady mě napadá, v ideálním případě, ale prosím vás, to už je fakt ideální případ, by to měl být investiční poradce. Který má už nějakou historii v tom smyslu, že vy víte, že své klienty už úspěšně provedl nějakou minulou krizí, třeba finanční krizí 2007 až 2009, a nespanikařil. Úspěšně ty své klienty tou krizí provedl. A mám šanci tohle zjistit? No, ideálně byste měl svého poradce vyspovídat, jaké má zkušenosti. A na fotorovku se ho zeptat? No jasně, určitě, určitě. Jo. Můžete nám ještě, Martine, prozradit, co za to? Jakou část úspor budu muset tomu poradci odevzdat, kolik mu musím zaplatit, nebo třeba aspoň čím se to řídí, jestli se to řídí tím celkovým úhrnem investic o tom portfoliu, o těch financích, které mám k dispozici a chci do toho dát, nebo jak se určuje odměna pro toho, pro toho investičního poradce? A to je skvělý, skvělý dotaz, který nemá úplně jasnou odpověď, protože. To jsem ty jsem myslel trošku no. No, no, Ty modely jsou různé. Jo? Potkáte se s poradcem? Kteří jsou placeni z provizí, které jim plynou ze zaplacených vstupních poplatků. Tam je samozřejmě nutné, aby to, toto poradce s vámi na rovinu komunikoval, že jsou to vstupní poplatky u těch fondů, které slouží jako jeho odměna. Jo, kdykoliv narazíte na poradce, který se vám ty vstupní poplatky bude snažit vykreslit jako nějakou, nějaký náklad, který hradíte investiční společnosti, těm fondům samotným, to je nefér. Jo, měl by jednoznačně vám říct, z čeho je odměňován. Mm -hmm. Takže to je jeden takový model vstupní poplatky a potom takový poradce může, ale nemusí, pozor, může, ale nemusí dostávat i nějaký podíl z manažerských poplatků těch fondů, nějaký pravidelný Jo, tam se třeba bavíme o pár desetinách procenta ročně z, z toho zpravovaného majetku. Jo, takže může tam být tato kombinace. Potom je druhý model, odměňování, který je velmi běžný, nebo řeknu to jinak, mnohem běžnější v Americe a v Británii než u nás, protože u nás stále převažuje ten zmíněný provizní model odměňování. A, a tento model počítá s tím, že. Vy odvádíte svému poradci zpravidla určité procento ze spravovaného majetku, a takže dám příklad svému poradci, řekněme, svěříte majetek 2 miliony korun a váš poradce bude placen nebo bude si účtovat nějaký manažerský poplatek typu půl procenta ročně nebo procento ročně z objemu toho spravovaného majetku. Ale můžou tam být různé niance, to znamená, poradce nějaký poradce vám může tento manažerský poplatek snížit a může si brát ještě nějaké procento z vašeho zisku dosaženého. Takže říkám, je to, je to poměrně poměrně složité, složité téma. Ale je potřeba se na to vždycky zeptat, abych na začátku věděl, s kým tedy jednám, jaký model zvolil, aby mě pak někdo něčím nepřekvapil. Rozhodně, přesně tak. A oba dva ty modely mají plusy a minusy. A na první pohled, třeba ten model, kdy je poradce placen zejména tím určitým procentem z, z vámi dosažených výnosů, tak na první pohled může jít o atraktivní formu odměňování. Na druhý pohled, tento způsob odměňování může toho investičního poradce tlačit jaksi. Co možná nejrizikovějším investicím. Jo? On může přemýšlet takovým způsobem, že vám chce vydělat co nejvíc peněz, aby potom měl co největší uh -huh, odměnu, uh -huh. a to nemusí být ve vašem zájmu. Ale pozor, to je, to je riziko, se kterým musíte počítat. Měl byste se o tom i pobavit s tím poradcem. Ta Vůbec ta diskuse nad způsobem odměňování by měla být naprosto férová, naprosto otevřená, na rovinu. A naopak to provizní ohodnocení, a může také dávat smysl, ale zase jsou tam nějaká rizika, ten poradce, pokud nemá úplně vyvinutý smysl pro férové jednání, nevím, jak to říct jinak. Možná nebude dostatečně empatický, můžeme říct. E, ano, anebo zkrátka bude zkrátka postupovat neeticky. Nebo to lump zkrátka, to je a ještě týko? jediná varianta, než to, že, <laughs> že by neměl empatie, to už jsme trošku někde jinde. Přesně tak. Tak třeba, třeba se bude snažit investovat s vámi takovým způsobem, že bude chtít maximalizovat svoje, zase svoje získané poplatky. Takže já bych to asi uh, schrnul tak, že důležité je, důležitá je ta otevřenost, abyste při komunikaci s tím poradcem nenabil rychle dojmu, že je k vám neupřímný, že mlží, že jaksi není k vám zkrátka upřímný. To je, to je alfa a omega. Čili nejde ani tak o to, kde si bere ty poplatky, jakým způsobem, ale aby to bylo jasně komunikováno a ano, aby ty poplatky byly přijatelné pro vás. Je pak otázka, jestli na to budu natolik fundován, abych to poznal, Protože my jsme se bavili o tom, že ten poradce mi má pomoci, a teď se trošku bavíme o situaci, kdy já si ho budu vlastně trochu hlídat, jestli, jestli mm -hmm. je to všechno v pořádku, což mm -hmm. asi není ten vztah, který bych úplně chtěl. Takže můžeme na to aplikovat něco podobného, co jsme si říkali při jiných situacích, že se může stát, že se dostanu při komunikaci s tím investičním poradcem do situace, kdy ať už oprávněně nebo neoprávněně zjistím, že takhle to nechci, že možná mě nepodvádí. Ale mm -hmm. já ten pocit buď mm -hmm. mám, nebo mám pocit, že se mnou nehraje fair mm -hmm. hru, je moje mm -hmm. výsostné právo říct, nezlobte se, ale jdeme od toho? Přesně tak. To máte vždycky. A v této oblasti opravdu bych nabádal k velké, k velké opatrnosti. A je pak náročné ten svazek ukončit, když už jsme zahájili nějakou spolupráci a já já teď neumím říct, jestli po měsíci, po dvou měsících, po čtyřech zjistím, mm -hmm. že takhle nechci. Mm -hmm. Je pro mě těžké se z toho vyvázat zpátky? Spravidla není. Nemělo by být. Není, není. A jakékoliv portfolio máte zpravidla, uzavíráte nějakou rámcovou smlouvu na své jméno, máte nějak... zřizuje se vám nějaký účet u Investiční společnosti, nakupujete nějaké investiční nástroje. Takže rozhodně, rozhodně by neměl být uh, problém toho svého poradce takzvaně vyměnit. Uh, v tom v tom nevidím nejmenší problém. Bohužel musím říct, že uh, mnozí lidé pro mnohé je takové komfortnější, že s tím poradcem se trvávají možná z nějaké pohodlnosti. Tak to je stejné jako s tím, když lidé nechtějí změnit telefonního operátora nebo banku. To bude asi to podobný princip. Příklad, to je hezký příklad. Martin, jsme na konci našeho povídání. Je ještě něco, co byste chtěl nebo cítíte, že byste měl na závěr posluchačům říci něco, čeho jsme se třeba ještě nedotkli, něco, já bych to nazval nějakou nultou zásadou, jak s penězmi nakládat nebo naopak, jak určitě nenakládat. To se mi líbí, to označení nultá zásada. To je krásné. Jo, nultá zásada pro mě asi by zněla takto. Vítězství patří investorům, kteří dlouhodobě přežijí na tom trhu. A toto bych opravdu... Zní to na triviálně na, na první pohled, ale triviální to opravdu není. To znamená, nejzásadnější je risk management. Vy musíte efektivně řídit rizika, ať už vy jako samotný investor nebo s investičním poradce. Ten risk management, řízení rizik je nejzásadnější. A to, že je kvalitní, poznáte tak, že se vyvarujete těch zásadních chyb, drahých. To znamená, když na doporučení jakéhosi poradce koupíte dluhopisy malého brněnského SROčka s výnosem 10% per annum a to vám další rok bouchne a nesplatí, nevrátí se vám ani koruna z té investice, tak to je jednoznačně chybný risk management. A přicházíte trvalé o ten kapitál. A to je alfa a omega toho investování, a to často. Vysvětlují na příkladu amatérského tenisu. Tam si všimněte, když sledujete amatérský tenis, tak z pravidla vítězí ten tenista, který udělá nejméně chyb. Tam nejde o nějaké perfektní returny nebo... Ne, tam jde o to, že zkrátka udržíte ten míček ve hře, dokud neudělá ten protivník chybu. A Takhle je to i v investování. Hlavně neudělat chybu, která by byla drahá, které byste velmi litoval, typu a teď je tady nějaká nová kryptoměna. Um, Šubdoní. Šubdoní a polovinu majetku. A po měsíci tam máte 100% výnos, tak do toho dáte druhou polovinu majetku a potom to krachne. Takže to je základní předpoklad dlouhodobě úspěšného investování. V první řadě zachování kapitálu a až v té druhé řadě výnos. Říká v podcastu věnovaném tématu spoření a hlavně investování Martin Tománek, analytik a portfolio manažer finanční skupiny Partners. Martine, děkuji a ať se vám daří. Děkuji, děkuji za pozvání.